Další typ postavy, kterou si dnes podrobněji probereme, je Y-ka, neboli obrácený trojúhelník. To znamená, že máte širší ramena, větší prsa, oproti tomu ale úzké boky, menší zadeček a delší štíhlé nohy. A toho je třeba využít. Pokud máte jako Y-ka úzký pas, máte prakticky vyhráno. Vaše omezení v módě se týkají především horní části těla. Jelikož ji nechceme opticky rozšiřovat, vyhněte se proto halenkám s volány, nabíráním nebo topům se spadlými rameny. Neoblékejte ani příliš vzorované a pestrobarevné vršky. Držte se klasiky. S typem vaší postavy si budou nejlépe rozumět topy s výstřihem do V, košile z jemnějších materiálů nebo halenky tlumenějších barev. Jedna rada, pokud máte k větším ramenům a prsům i bříško, tím spíše nenoste horní díly zastrčené do kalhot. Noste halenky, trička a topy přes kalhoty. Vyhněte se i příliš oversize krátkým vrškům. Skvěle vám padne vypasovanější sako nebo třeba delší trenčkot. S jehož pomocí vytvoříte siluetu přesýpacích hodin. Stejně tak dobře vám budou sedět košilové šaty nebo šaty zavinovací s rozvolněnější sukní, ať už krátké či delší. Pokud byste toužili po úzkých šatech, myslete na hlubší výstřih a aspoň z části zakrytá ramena. Nikdy si ale chybějící pas nezvýrazňujte širokým páskem nebo korzetem. S takovou postavou se snažte poutat pozornost na spodní část těla. Třeba tak, že oblečete spodní díl světlé barvy. Sukně vám budou slušet i do áčka, díky nimž vyrovnáte proporce těla. A nebojte se ukázat vaše krásné dlouhé a úzké nohy. Kdo jiný by si to měl dovolit? Vaše štíhlé boky a dlouhé nohy skvěle vyniknou v kalhotách. Slušet vám budou téměř všechny střihy. Vyhněte se pouze kalhotám s vysokým pasem. Ty by vám horní část těla mohly zkrátit. A tak by působila ještě větší, a to opravdu nechceme. Skvěle vám padnou kalhoty chino nebo cargo, džíny jak uší, tak širší, nebo například boyfriend džíny. A rada na závěr? Nic se nemá přehánět, takže pokud máte celkově vršek těla větší, nenoste příliš široké kalhoty, ty by z vaší postavy mohly udělat krabici.